Čau, já jsem Kicom a zdravím vás ze své thajské dovolené. A i tady v Thajsku přemýšlím o tom, co nás společně jako bitcoinovou komunitu tak trochu trápí. A myslím si, že jedno z těch témat je malá nebo nedostatečná edukace v oblasti Lightning Network, ve které já rozhodně selhávám, protože pro mě je to už hodně technický téma. Kdo v tom ale neselhává, naopak v tom vyniká, je Michal Novák, který napsal knížku Lightning Network Platby budoucnosti a tuhle knížku, respektive e-book, vydalo vydavatelství Brains Publishing. A proč vzniká tohleto video? Protože od bitcoinové komunity potom zešel takový požadavek, jestli by tahle ta knížka nemohla vyjít i v tištěné verzi. Nicméně s tím je samozřejmě spojeno spoustu problémů a hlavně taky nějakých nákladů. On totiž ani autor, Michal Novák, původně nepočítal s tím, že to vyjde v tištěné verzi. Takže je potřeba to celý přesázet, předělat ilustrace, navíc to vyjde barevně, takže je potřeba zkrátka to celý připravit na to, aby se to dalo vytisknout do té tištěné verze. A proto mě v Brains Publishing poprosili, jestli bych neudělal tohleto promo, aby jsme oslovili celou bitcoinovou komunitu, aby se tady ukázalo, jestli skutečně ten zájem tam je a jestli jako komunita chceme, aby tahle ta knížka vyšla v té tištěné verzi. No a proč byste měli podpořit tuhletu knížku tady na HitHitu? Jednak i tady v té kampani dostanete za lepší cenu, k tomu samozřejmě další bonusy, které tady někde kolem mě vidíte. A taky je potřeba ukázat, že o tu knížku jako komunita skutečně stojíme. Ta knížka je mimochodem velmi unikátní v tom, že v podstatě neexistuje podobná publikace u nás v Evropě nebo vlastně kdekoliv na světě, která by dokázala přiblížit tu problematiku lightningové technologie vlastně široké veřejnosti. Oni existují knížky, které se zaměřují, řekněme, na vývojáře, ale takovéhle knížky jsou vlastně poměrně technický a takový běžný normík si z toho tolik neodnese. Takže prosím, podpořte knížku Lightning Network Platby budoucnosti. No a já se pak budu těšit, že se třeba společně potkáme na křtu té knížky a dáme si nějaký pivo. Mějte se. Ahoj.